internetu jsme objevili informaci, že na okraji Prahy v tomto domě funguje jakási tajná dílna, kde se manipuluje s antigenními testy. Přitom ty krabičky jsou normálně opatřeny od toho výrobce jeho vlastním kolkem nebo kolkovou pečetí, aby si ty testy otevřel až konečný uživatel. A tady se prý rozbalujou, přebalujou. A vzhledem k tomu, že se teďka testují děti ve školách, tak se chceme podívat, co se tady vlastně odehrává, o co vlastně jde. Nemáte nějakého vedoucího, prosím? Teď nemají nikdo tady. A co to je za firmu, prosím, tady? Jo, tak tady číslo, může zavolat. A firma se jmenuje jak, prosím? Goodmask. To je Goodmask, aha. Jo. A vy tady rozbalujete testy, jo? Nebo tady, to jsou ty testy, tady předěláváte? Ano. V takovéhle dílně a v takovýchhle podmínkách pracuje se zdravotnickým materiálem firma, která dodává testy do škol. Tak to je teda síla. Tamhle sídlí firma Goodmask, která je jeden z hlavních nebo významných dodavatelů státu, co se týče respirátorů a co se týče testů. Tady nám ten Vietnamec, který tam pracuje, nebo jeden z nich, co tam pracují, tak nám řekl, že oni jsou tam od firmy Goodmask, a to samý nám řekla paní v recepci, že to všechno patří firmě Goodmask. A co tam s těma můžou dělat, s těma testovat? Nevím. Vypadá to, že je tam balej, respektive rozbalujou, pak je zase jako balej. No a hned po tomhle tom, co jsme to natočili, jsme volali panu Hladírovi, což je majitel firm Goodmask a Masanta. To je mimochodem firma, která získala obří zakázku na dodávání testů do škol, testování dětí. A od té chvíle se dělo to, že na nás poslali ostrahu, poslali na nás policii, pak jsme se pohádali s ostrahou. Prostě střežený prostor, obrovský střežený prostor těchto dvou firm, Goodmasku a Masanty. Takže abychom si vysvětlili, v čem je vlastně problém. Je tam teda ten pečetící kolek, že jo? Takhle toho výrobce. Tady máme 25 těch testů. Protože teďka je na trhu poptávka po jedno balení. Protože když má někdo třeba dva zaměstnance, že jo, tak není důvod, aby se zásobil. Ale problém nastane ten, že pokud to začnete jako balit po jednom, že jo, takhle, tak problém nastane v tomto okamžiku, protože na tuhle tu krabici 25 kusů máte pouze dvě tyto ampulky s tím roztokem testovacím. No a problém je ten, že jaký roztok dají k těm jednotlivým jednotestům, protože originál roztok nemají, nemůžou mít, a jiný roztok se k tomu dát nemůže, protože jinak ty testy nebudou fungovat. Pan Ladier se nám vyhýbá a jediný, co nám vlastně řekl, je, že ty dílny nejsou jeho a že takhle pomáhá nějakému svému kamarádovi. Pan Ladier se chová poměrně paranoicky, protože si myslí, že my mu jako chceme nějak ublížit, ale to není pravda. Jeho firma dostala obří zakázky od státu, zejména tu na testování dětí ve školách. Potom je disponentem těch linek na výrobu respirátorů, které tajvanská vláda dala České republice jako dar. Do toho má tyto tajné dílny, kde nevíme, co se děje, odmítá nám to vysvětlit, takže se nemůže divit, že vlastně při všech těchto okolnostech prostě se o něj média budou zajímat a že bude pod drobnohledem veřejnosti. To je prostě normální.